Dneska vám vařím fakt něco dobrýho a zdravýho, to budete koukat. Nejez to, je to jedovatý. Chce tě otrávit? Prosím tě, myslíš, že by si mi mohl dojít vyklidit myčku? Děkuju. Hele, kain stres. Nádobí rychle z myčky ven, je jedno, kam to nahážeš, stejně se to bude zase používat a nikoho to nezajímá. Jo, hele, já se potom podívám po nějakých lístkách na fotbal. Hele, já ti slibuju na svoje orgány, na váš život, na všechno, co mám, že ještě dneska si ženu lístky na fotbal. Hoši, pojďte se umýt. Miláčku, myslíš, že by si mohli jít do koupelny, vzít sprchu, polejt strop, podlahu a zdi a hlavně se u toho moc nenamočit? Prosím tě, můžeš si jít pozbírat tady ty hadry po sobě? Podívej se, jak to tady vypadá. Prosím tě, myslíš, že by si mi tady mohl naházet těch smradlavých hadrů úplně co nejvíc? Já si to tady pak večer pozbírám a když je mi po vás smutno, tak tomu čuchám. Můžete si tady laskavě uklidit ten bordel? Vždyť tady z toho by se najedla ještě jedna rozvojová země. Hele, buď v klidu, pořádek je pro blbce, inteligence vládá chaos, podívej se, to je cajk. Hele, pojďte, už chvátáme. Hele, v pohodě, nikam nechvátejte, ona počká, klidně si tu bundu můžete zatím třeba ušít.